Budu hrát hru Ballistics na PC Engine, kterou samozřejmě neznám, ale to se okamžitě změní. Psygnosis, to je dobrá firma. Nevím teda, proč má to logo takhle placatý. To už nevěstí nic dobrýho. Že si nedali práci ani se správným poměrem stran loga. Bude nějaká konverze, kterou nikdo nezkontroloval. A hele, tak to bude něco logického, se mi zdá. Podíváme se na option. Ještě bych si měl přisunout kameru, takže já to udělám ještě teď. Oni zmizejí ty koule, když zrovna tam ukazovali to ohraničení trošku dobře, tak takhle. Asi stačí tenhle. Když to bude nějaký fotbal, ne? Docela dost power-upů. No, jdu na to. Takže dám si option. Dva player stage. No, tak to ne, jdeme zpátky. Jdeme radši. Nechci. Pryč jdu. Jeden hráč. Proti CPU ne, jenom prostě jeden hráč. Co to bude? Skóre nula. Automaticky zaměřuje na tuhle tu černou kouli a můžu střílet. Takže já evidentně mám tu kouli někam dostat. Tamhle asi do toho. Do té branky. No. Bot. No, zajímavá věc. To je nějaký bonus. To jsem si mohl vzít, sakra. Tak si to vemu teď. Já to netrefím. Tak. Jo, to mi asi moc nepomůže. Co je tohle? Není to to samý? Já jsem si to nemohl vzít, tak to. No, nebudu se tady zaměřovat na bonusy. Možná je to ten samý bonus a proto si ho nemůžu vzít. Tak, budu se zaměřovat na tohle. A je tady nějaký cíl, nebo tady budu do nekonečna jenom kolik nahraju? To by mě nebavilo. Tam je nějaký jiný bonus, ten si vemu. Je to sem. Jak to, jestli to nemůžu vzít? To musím vzít tou střelou, jo, nebo jak? Gól. Tři góly. 17 tisíc. Jo, jsem dál. Dobrý. Takže tři góly dá. By nemělo být zase úplně tak strašně těžký, ne? I když teďka vypadá, že ten balon nějak se mu chce víc dolů. Ečko. Sakra, jdi nahoru. No, tak se mi to líbí. Proč tamhle vpravo dole mám ET? A vlevo nějaký počet, jo, počet balónů, který jsem vystřelil. Aha, já jich nemůžu střílet nekonečno. A oni stejně odjíždějí tamhle tou škarpou nahoře. Cčko jsem sebral, ale tamhle ty jiný bonusy jsem nesebral. To teda nevím proč. Tak. Už mám, jo, co je to? Takže já sbírám nějaký písmena. Co se s tím může, co je to, asi pozbírat? Zatím nevím. A je, tohle budou nějaký odpinkávadla, ne, to jsou kopečky. Tak. Pohodě. Chet už mám. Chet, jo. Furt mi to nic neříká. I. A sakra. I chet. Můžu vystřílet všechny koule. Až ho dostanu nahoru. Nějaký těžký ten balon najednou. V prvním levelu to šlo tak docela jako. Se nemusel tolik snažit. No, dobrý. Itzhead. Co to sakra je? To slovo. Itzhead.
Měl jsem už něco, ještě ne. To. No, to už mám. To vím, já jsem myslel, že tam bude dvakrát třeba. Tak to mě zajímá zatím nejvíc. Tak další level. Co je? Já nestřílim. Aha, já jsem někde nad něčím, co je vlastně jako vyplněná věc. Já přesto ale můžu chodit, což je divný. Asi je to logický, protože on mě posouvá i ten obraz, takže pak bych se tam musel zaseknout někde za obrazem. Kdybych přesto nemohl chodit, tak přesto nemůžu aspoň akorát střílet, no. Ne, už tam málem byl. Tak. Icochet. To bude Ricochet, že jo. Sakra, ono to projelo prostředkem. Ale pětistovka. To si brát nebudu. Jenom tak, kdybych náhodou byl u toho. To musím se střelit tou koulí, mám takový pocit. Ale ne tou černou, tou jakoukoliv. A to. Ještě R potřebuju. Myslím si, že jo. Skóre 63. O, co to je? Proč to má čísla? Oni se nemění. No, tak mi to nevadí, když to tam padá. Já bych potřeboval R-ko ještě. Ježišmarja, to nějak zbláznilo. Nahoru. Sakra, jsem střílel do toho písmene, nebo do čísla teda. No. Místo do té koule. Už tam skoro byla. Tak. A to R neseberu. Tak rychle to šlo a teď už to nejde. Jenže já tady budu pořád takhle mačkat. No. No, proč nemůžu střílet? Tak, si tam klávesnici radši dál, aby to nebylo tolik slyšet. Mikrofon posunu. Snad to bude lepší. To R-ko se tam neobjevuje a neobjevuje. No. Já se můžu pohybovat všema směry, ale jak se pohybuje v obraz, tak nahoru dolů, mě to automaticky se mnou hejbe. A tady vylezu. A střelím rovnou volané. Tak nic. Tak znova. Jak to, že to nevyšlo? Já to vůbec netrefuju. Ježiši, tam bylo Ečko, to nechci. DVD jsem sebral nějaký. No. Tak, paráda. Teďka nevím, jestli můžu do té koule trefit i sám sebou. Přijde, že ne? A to tam nějak nacucává, se mi zdá. Nebo se mi to jenom zdá. Ale zatím jsem za celou dobu dostal jenom jeden gól. Jeden vlastňák. Že bych tady v tom viděl nějakou taktiku, to teda se říct úplně nedá. Já spíš do toho střílím, jak se dá a doufám, že to tam padne. No, teď to zavřeli, tak bude chvíli klidu. Nebude, to odevřelo. Tenhle mě nebaví, tady mě to vrací furt tohleto. No, konečně pryč, odsaď. Nějaký lajny jsou tam po stranách, co to asi bude dělat. A sakra, nedělá to nic dobrýho. To tam asi... Nějak to tam přicucává.
ten balón. Teď ho to přicuclo přímo do cizí brány, tak to se mi líbilo. No, přicucává ho to. No, tak, doklouzal tam. Ještě jeden. Ečko, to jsem nechtěl, já potřebuji R. Občas si všimnu, že tam něco je, ale že bych tam viděl R, to jsem teda ještě neviděl. Kolik tam těch levelů může být? Asi hodně. To je nějaká vykostěná hra, že ten balon tam dává taková kosternatá ruka. Tady nějaký magnet to vypadá. No tak tohle bude asi těžší, protože... A je to tam. Ještě dva. Bonus stovka, tamhle je bonus nějaký divný věci. No ale tady vůbec nemám žádnou taktiku, tady jenom zkrátka se snažím zabránit, aby to spadlo dolů, anebo to střílím nahoru a doufám, že se to tam odrazí. Jako třeba teď. Že dělali psygnosis, jo. Nebo psygnosis. Zvláštní. Tak zase kopečky, tady nějaká záplata. To zřejmě nemá žádný vliv na nic. Možná. Jsou nějaké šipky dolů nebo nahoru, že to zase odpuzuje, jo. No moc to neodpuzuje teda, jak tak koukám. Tohle by měl být 9. level, jestli jsem dobře viděl, jestli to bylo počítadlo levelů. Vždycky, když se dokončí level, tak to tam napíše něco. Tak asi poprvé prohraju. No počkat, ale já nemůžu prohrát. Jestli je tohle poslední level, tak já to potřebuji vyzkoušet. A ještě ke všemu mi zmizely ty rikochety. Nebo jsem sebral R, ani nevím. Když jsem ho sebral, něco se stalo. A je po mně. Game over, já se tam nepodívám na desítku. Ne, že by mě to za tolik zajímalo. Ne. No, poslední nejsem, no. A to je celá hra. No teda, nevím, nevím. Tak já si to zkusím dát proti počítači. Ten mě spraží dřív. Teď jsem hrál vlastně proti nikomu. No, tak, jo, my jsme oba takhle u sebe, jo. No co? Ne. Už jde na druhou stranu. Tak takovouhle šílenost teda, jako tohle se má nějak ovládat. Nějak jako, že vím, co dělám. Teda nevím, jestli to jde. Jak tam smutně kouká. Já vůbec nechodím dopředu. Jsem furt jenom dole. Teď už jsem myslel, že byl gól. On tam lítá jako splašený blázen. To je asi ta chyba, že nechodím dolů. On tam lítá všude. Tomu nedám ani 3 góly v prvním. A nebo jo. Hele, on má to, co jsem zrovna potřeboval celou dobu. On má jako první. Proč nemá aspoň jiný barvy těch koulí, by to bylo zajímavější. Sice to nemá vliv. On si dal vlastně nějaká blbec. Já jsem ho porazil, zázrak. 1-0, aha, tak to je počet výher asi, jenom to není počet levelů. Takže 9 výher jsem měl. Ježišmarja, nic nevidím. To byla smršť. Téčko tam bylo. A máš to tam. Takže by to byla úplně moje zásluha. To bych mohl hrát poslepou, si myslím, tohleto.
Jsem se do toho snad ani netrefil, ne? No, už mu to tam skoro mířilo. Už tam mohlo dojet. No, tak, paráda. Porážím počítač 2-0. Zázrak. A teď jsou jiný levely. Nebo oni jsou asi možná pořád náhodní. No. Zase tam byl nějaký DVD. On to sice není DVDčko, on to je určitě nějaký 3-0 přeškrtlý, ale jak je to přeškrtlý nebo něco, tak to vypadá jako nápis DVD. No, zdej to. Sakra. On to nevzdal. Tady možná vystřílím všechny náboje a pak oni tam lítají a já je nemám. Takový koulí, to je šílený. No, trefnu to tam už to tam skoro bylo. No. Tak, ráda, já mám Erko. Ještě jeden gól a můžeme jít dál. Ale ne mě, tobě. Špatně pochopil, člověk se tady neuváženě vyjádří a takhle to dopadá. Ne. Ten balon je na celý té hře nejhezčí. Hezky stínovaný. A bych věřil, že ten kreslili oni. Psygnozizáci. Ale ten zbytek, nevím. A nevím, jestli v tomhle někdo vidí nějakou taktiku, jo. Se snažím jenom zabránit tomu, aby ten balon nespadl, a to je asi tak všechno. Pak čekám, kam spadne. Týhle tý rychlosti a v tolika balónek okolo. Neříkejte, že to někdo tom jako nějak nad tím přemýšlí. Nebo se o něco snaží. Maximálně se snažím trefit ten balón z nějakého jiného úhlu, aby se něco jiného stalo. Tak. 3-0. Ale teďka se nebudu vůbec hejbat, jenom budu mačkat, jestli se něco změní. Vyhrávám. A už nemám balóny. Musím počkat, až do... Vyhrávám. Já na to nemusím vůbec šát, jenom střílet. Kdyby to střílelo samo, tak to může hrát samo. On se tam snaží jako blázen. Sakra, teď mu to vyšlo. A to by mu vyšlo, i kdybych se snažil já taky. Tak zkusíme, jestli teďka taky dostane góla, jestli ještě dokážu vyhrát. Co tam blbne? Ono sleduje podzemí. No, vyhrál jsem. To je docela nuda, no. Co když nebudu střílet vůbec? Tak to bude asi rychlý. To už nezabere. Hele, on to zničil. Nějaký prostředí se tady zničilo. Ta vosnatá koule. Druhý gól. Tak takhle nevyhraju, no. Musel bych aspoň střílet. Vypadá to tak. 4-1. Zase bude hrát jak dlouho. No já myslím, že tohle to stačí. 20 minut jsem to hrál za krát. To mi taky ani nepřišlo. Přišlo, že jsem to hrál tak 10. Za prvý sporty nemám rád.
Tohle sice je nějaký takový jiný sport, vymyšlený, neexistující, ale, nebo nemůžu říct, že ne, no, můžu říct, že nemám rád sporty. Ale neznamená to, že bych si dobrý třeba nezahrál. Ale tohle to, kde stačí nic nedělat a jenom mačkat. A je to úplně strašně splašený a lítá tam milion koulí, že se nedá vůbec nic ovlivnit vlastně pořádně. Tak to mě teda nebere. A hlavně nic nového už tady neuvidím. Jako jsou tady maximálně nějaký pavrapy. Dá se tady zničit nějaká ostnatá koule, já nevím, proč by se to dělalo a vůbec jak bych... Je to asi přejedu, možná. Možná do toho vystřelím, anebo to přejedu tím balónem, no. Tamhle, co se stane tím, že seberu rikochet, to taky nezjistím. Protože v té rychlosti bych to stejně nestihl. Jemu už chybí jenom I. A navíc já jsem to možná splnil. Teď si on to furt bude mít, jo, má. Takže já jsem to splnil už předtím, když jsem hrál pro jednoho. Akorát jsem si nevšiml, co to udělalo. Takže tam už to taky víme, vlastně. Ještě bych počkal, jestli on se bere taky to I, no. Grafika je v pohodě. Co tam blbne, on se tam zasek. Tupče. Do toho musíš takhle střelit, víš. No, já mu pomůžu a on mi tam hezky střelí góla. No, takže grafika je v pohodě. Je taková jednodušší, hrubší, ale dobrý. Jsou to zřejmě nějaký futuristický, vykostěný souboje. Tenhle font na tohle písmo je určitě sebraný z nějaký jiný hry, kde se vůbec nepasuje. To je splašenost šílená. Ale když je to hra, která se dá hrát jenom tak, že vůbec nemusím nic dělat a jenom střílet a klidně vyhraju. Zase zasek. Zase bych ti pomáhal. To je šílený. Ani nevím, co se stalo. Něco s tou záplatou tam udělal. No. Takže tohle nebude hra pro mě teda. No ale jaký tomu dám hodnocení teda? Já si myslím, že tohle je teda kandidát na odpad, ale sice to vypadá docela hezky. Ale když se to nedá vůbec hrát, pro boha. No. Že se tady podepíšu. Nechci tam ty tečky. Potvrdím to endem. Na posledním místě, no. Pro jednoho. No tak to zase, když jsem polovinu hry nehrál a čtvrt hry jsem hrál jednou rukou. Z roku 91, no. Tak čekal jsem něco střílecího a takovouhle teda logickou divnost. No to není ani logická vlastně, to je nějaký budoucí sport s míčem a robotama. Takže nevím teda. Já si myslím, že tohle si jako průměrnou hru hodnocení nezaslouží, protože jak říkám, to dobrý je, že jsem zase dali hodně power-upů, ale tady to nestačilo, tady už ta základní hra není v pohodě, podle mě. Slow balls. 4 baly, 16 balů, skóre, záhada, štít na ten, na branku. Strašná splašenost. A když je to hra, kterou člověk, to je to podobně jako ta hra na PlayStation a Slots, to se nedá ovlivnit, tam zatáhnete zapáku a něco vám to vylosuje. Jasně, tohle ovlivnit trošku můžu tady jezdit sem tam, někam mířit, že chci ten balon jako posouvat směrem nahoru, to je asi tak jediný, co tady můžu ovlivnit. Protože jak se to tam chumuluje všechno, tak můžu jenom doufat, že to nespadne dolů a trošku to zablokovat střelbou ze zdola nahoru a to je asi tak všechno. No, takže bohužel, když ta hra vypadá celkem dobře, já tomu budu muset dát odpad asi. Dobře vypadající odpad. Taky dobrý. Jsme tady asi ještě neměli.
Takže já to vypínám. 25 minut, to je dost krátký, no, protože tohle nemá smysl podle mě hrát. Jako abych tady mačkal jedno tlačítko, jak říkám, slots. Slots je sice úplně jiná hra, ale taky. Tohle jde trošku ovlivnit, je to pravda, no. Ale v zásadě je to stejný princip. Jo, 10 000 bodů dostanu, když tady budu mít rikochet. To je vejvar. Tak bohužel vypínám. Škoda. Čekal jsem, že to bude něco lepšího. No a já budu losovat další hru. Posunu si na to kameru. Abych věděl, co mám příště zkoušet. Doufám, že to bude něco, co aspoň nějak ovlivním tu hratelnost. Nebo to, co se tam děje. Takže odstraním řádek. Vezmu si tady platformy. A vylosu platformu. Doufám, že to nebude zase PC Engine už po třetí za sebou. Doufám, že to bude něco jiného. Tak co to bude? Hrací automat. Já to tušil. Já to tušil, že to bude ono. A z hracích automatů, co pak to tady máme? Počkat, kolik že tam je her. 2133, to je druhý největší počet. No ale to si asi taky moc nezahraju. Z hracích automatů, to bude asi nějaká krátká hra. No uvidíme. Tak uvidíme, co to bude. Armed Formation. To je, myslím, letadlovka. Náhradník číslo 1 bude Legionnaire. To samozřejmě určitě jsem hrál, ale teď nevím. A náhradník číslo 2. Wonder Boy in Monsterland. Tam není, jo. Že by to byl ten Wonder Boy, takovej ten skoro pračlověk. Jak jezdí na skateu. Je to možný. Tak, tady se můžete podívat na seznam videí a případně na pořízení nějakých odměn. A já se můžu psychicky připravit na Armed Formation. Dokonce myslím si, že vím, co to je za střílečku. Že tam lítám s takovou raketou a když jedu, do kterého směru jedu, tak správně zapíná motory, takový vohínky podle toho, kam jedu. Abych tam byl jako odsunutý. A vím, že ve starším emulátoru to nemělo, myslím, zvuk. A doufám, že v tomhle už o tom mít bude. A nakonec stejně zjistím, že to je úplně nějaká jiná hra, takže to je jedno. Tak uvidíme, no.